Ahoj, v dnešním videu se podíváme na nosní systém Mainframe od firmy Eberlestock a některé možnosti jeho použití v kombinaci s dalším příslušenstvím stejné značky. Nosní systém Mainframe má hmotnost 2 kg a vyroben je převážně z 1000 denier kordura nylonu. Popis, který nebude příliš obsáhlý, začneme na zádech. Záda jsou jako vystřižená z jakéhokoliv velkého batohu značky Eberlestock. Máme zde anatomicky tvarované ramenní popruhy, které jsou polstrované 3D síťovinou. V horní části jsou opatřené stabilizačními dorazy, respektive popruhy. Máme zde plastové D-kroužky, průvleky na zajištění hadice hydratačního systému, hrudní popruh, který je odpružený a výškově nastavitelný. Dále zde máme bederák, který je taktéž bohatě polstrovaný. Je takto cikcak prošívaný pro zvýšení tuhosti, spínaný masivní fastexovou přeskou a na vnější straně pošitý modulární vazbou standardu PALS, či chcete-li MOLE, pro připevnění dalších sumek. Bederní pás je výjímatelný třeba v případě zničení. Tak. Záda nosného systému je možné délkově regulovat podle výšky uživatele. Polstrování je zde opravdu masivní se zachováním středového kanálu pro odlehčení páteře a pro zlepšení cirkulace vzduchu. Jádro systému tvoří hliníkový trubkový rám Intex 2. Ve spodní části takto zalomený do 90 stupňů, což vytváří poličku pro usazení objemných nákladů, které můžete na tomhletom systému nosit. Ještě na zadní části přenášecí madlo, které je polstrované, takže se nezařezává do ruky. Vpředu vidíme, že celá tato stěna je opatřena laserem vyřezávanou modulární vazbou, takže se můžete navěsit kompatibilní sumky nebo třeba pouzdro na dlouhou zbraň z nabídky Eberlestocku. Já tady mám model A4SS, který je neúplně optimální pro použití s tímhle systémem, protože je ve spodní části dost široký a musí se trochu naohýbat, aby prošel mezerou v této poličce. Menší skabardy jsou pro tento účel lepší. Každopádně pouzdro by se zafixovalo pomocí modulární vazby do nosného systému a následně můžete dál navěšovat další sumky, kapsy a nebo jiný náklad. Tak, protože pouzdro samo sobě ještě větší než nosní systém, tak ho dám zase stranou. Tolik tedy možnost využití modulární vazby. Dále zde máme boční zipy a kompresní popruhy. Tři kompresní popruhy ve třech řadách nad sebou. Nejprve si ukážeme využití popruhů. Ty využijete pak, když chcete přenášet objemný náklad, který není možné připojit jinak. Třeba kanistr anebo muniční bedny. Jednoduše povolíte popruhy podle velikosti přenášeného nákladu, což já už jsem si nachystal před natáčením. Zacvaknete přesky a máte možnost přenášet objemný náklad tak jako třeba na rámu ze starého batohu Alice, který je možné také opatřit takovouto poličkou pro usazení přenášených věcí. Tak, pokud zcela vycvaknu kompresní lomeno kotevní popruhy, tak se nám zpřístupní boční zipy. A boční zipy slouží k připevnění
třeba bočních kapes Batwing, které teď nemáme k dispozici, ale máme tady VAK Spike Camp, který dodávám takto ve vlastním přepravním pytlíku. A je to taková moderní variace na lodní VAK. Je to jednokomorové, poměrně objemné zavazadlo, objem je zhruba 40 litrů a je vybaven adekvátními protikusy zipů. Takže s trochou námahy bychom měli být schopni zipy po celé délce připevnit. Tady v horní části je malé očko z padákovky a táhlo jezdce zipu je opatřené háčkem, takže je možné zipy zajistit proti nechtěnému otevření. Tak, spojením nosného systému s tímto vakem lze získat poměrně lehký batoh. Everlestock předpokládá takové užití, že po stranách tohoto batohu nebo této sestavy můžete pořád mít ještě menší kapsy a s celým systémem jdete na místo loveckého tábora. Tady máte zásoby na přežití delší doby, několika dnů. A jakmile dorazíte na místo tábora, tak celý tento pytel jednoduše odzipujete, schodíte na zem a necháte ho ležet tam, kde táboříte. A následně vyrážíte na lov pouze s bočními kapsami, které se zavřou do sebe a vznikne vám mnohem kompaktnější batoh. Tolik tedy přídavný VAK Spike Camp. Tak, nabídce firmy Everlestock je ještě, jak už jsem říkal, několik kapes, které pasují na tenhle ten systém. Bohužel ty nemáme teďka k dispozici, ale myslím, že jako takový základní přehled toho, co lze s tímto nosním systémem dělat, si myslím, že to je dostatečné. Takže ještě jednou, tohle je nosný systém Mainframe značky Everlestock. Díky za pozornost a uvidíme se někdy příště. Ahoj.